Slavnostní ceremonií a položením věnce ke hrobu neznámého vojína v Národním památníku na Vítkově zahájila ministryně obrany Jana Černochová dvoudenní jednání rezortních kolegů Vyšegrádské čtyřky, středoevropské spolupráce a zemí západního Balkánu. Z Vítkova se delegace V4 přesunula do vojenského historického ústavu, kde ministři jednali o prioritách českého předsednictví, zhodnocení aktuální situace války na Ukrajině a krize na Blízkém východě. Došlo i na prohlídku výstavních prostor Armádního muzea Žižkov. První den jednání byl završen slavnostní večeří ve vile Richter, kde už byli přítomni nejenom ministři V4, ale i zástupci zemí CEDC a západního Balkánu. Páteční program byl od rána čistě pracovním a odehrával se v pražském hotelu Don Giovanni. Zasedání 13 ministrů vedla Jana Černochová, která ve svém vystoupení shrnula společné mezinárodní aktivity CEDC a následně zdůraznila nutnost posilovat prohlubování vazeb států střední Evropy i s partnery západního Balkánu, pochopitelně především v oblasti obrany a vzájemné bezpečnosti. V Praze se celá V4 shodla na společném komuniké, ve kterém Česko, Polsko, Maďarsko a Slovensko potvrdilo význam obranné spolupráce Vyšegrádu. Shodli se na další podpoře Ukrajiny v její obraně proti Rusku a na plné podpoře práva Izraele na sebeobranu.